Dostal se ke mně tajný zápis z porady paní starostky s řediteli škol základních na městské části 11 a musím říct, že tady vidím takový varovný zvížený prst, že v návrhu rozpočtu, který teďka nová paní starostka se svým radním pro finance připravuje, tak zásadně snížili peníze na školství, což bude znamenat třeba u Zoshemy Mikulova ztrátu 700 tisíc korun, které budou chybět na opravy. Škola má například původní lino, linoleum 40 let staré, nebude ho moci opravit. To samé ze Šedonovalska nebude schopna pořídit nový konvek Toma, který měla v plánu a tak dále a tak dále. My určitě s tím rozpočtem souhlasit nebudem. My podporujeme naše ředitele škol a školek a budeme požadovat, aby ty finance byly alespoň na té úrovni loňského roku. Není možné, aby se v této obrovské inflaci a výdajích ještě škrtalo.